areálu Botanické zahrady Univerzity Karlovy se během jedné soboty objevilo několik desítek koček, kocourů a koťátek. Konala se tu jejich umisťovací výstava, tedy prezentace koček z útulků, které hledají nový domov. Ta naše výstava probíhá jednou ročně a jinak těch výstav je víc, celoročně trošku, tak já myslím, že jich bude takových 10. Jsou menší ty výstavy. Tahle jako výstava má koček je největší, protože těch koček je tady přes stovku. Kočky nalezené na ulici či po úmrtí svého původního majitele, kdy je už potomci nechtějí, jsou do útulku umisťovány mnohdy v dosti zuboženém stavu. Těm je ale potřeba věnovat zvláštní péči, proto zde žádné takové nebyly. Na téhle výstavě nejsou žádný handicapovaný zvířata. Na toho člověka, když se bere handicapovaný zvíře, potřebujete mít víc času. Takže to potom třeba, když mají možnost, třeba když se s námi baví, nebo takhle, tak řekne, máme tohle, ale přijďte k nám do útulku, my si tam s vámi o tom popovídáme. Tady potom na to není moc času. Útulky a spolky zde také prodávaly různé doplňkové zboží, jako charitativní kalendáře, placky či svíčky. Vytěžené peníze pak použili právě na svou činnost. Je tady minimum z toho doplňkového zboží. Na některých výstavách je třeba půl koček a půl zboží, ale my jsme proto, aby se umístily kočky, takže na úkor koček by tady potom byly krámky. To tady není. Jsou tady jenom malý drobný krámky, které jsou třeba na klecích, že prodávají s tématikou koček, kalendáře, nějaký prstýnky a takovýhle ty drobnosti, jo, jako přívěsky na klíče. Co se vejde na klece, si dát můžou. Tohle jsme si netrénovali.